listopad. Máme hodinu třídění odpadu. Papír. To znamená zelená barva. Pak tu máme biologický odpad, což znamená žlutá barva. To je zrovna nemám u sebe, jak mi způsobila ta písko. Ale ne žloutky. Na to pozor. A sem taky nepatří žloutky, žloutky do žlutý. Sem. Počkat, tyjo, já jsem vůj, já tady učím někoho třídit a já to hážu do nesprávního koňčáku. Pojďte, vole, vězení. Samozřejmě knihy byste měli trhat. Každý by měl za svůj život vytrhat tak 2000 knih. Ale moje už 800. Je to nějak dej. Prosím vás, ty obaly tam neházejte do toho papíru. To se nedá recyklovat. Ty desky musíte rozsměsnit ho. Jako tohleto jsou osobní popelnice. Prostě jako myslíš, že někoho tím jako odradí, ty vole. Jako. S tím já teda rozhodně nesouhlasím. Tiskárna.